Jo, teď nabral hlava. A pak takový... Ale ti tam na to. Zamávejte mu. Tenhle letí. Nizolko, plácni mě. Plácni mě takhle. Máš babu, plácni mě. No, plácni mě. Večer by to mohlo být pěkný, viď? No, hasiči už proto jedou. Jak to, že tenhle letěl? Tak ono fakt stačilo něj pinknout, jo. Třeba nelítali jen ty válce.